Dobrý den, vítejte v pořadu Krkavec. Zde máme Evu Hartovou, zakladatelku supermarketu Eva. Dobrý den. Evo, řekni ty nám, proč supermarket Eva zrovna jmenuje Eva? No, na to byste nepřišli, to je strašně dlouhá historie. Já vám to řeknu ve zkratce. Já jsem nevěděla, jak pojmenovat svůj hypermarket, a tak jsem si říkala, jmenuji se Eva. Tak se to bude jmenovat Eva podle Evy. A Eva je historicky nejstarší ženou a nejprvnější ženou světa, takže to bude Eva. Takže hypermarket je v podstatě nejstarší útvar na světě? Ne. To je nějaký Konzum z vesnice, moje jenom název historicky nejstarší. Tak a teď prosím našim divákům ukažte, v čem je hypermarket Eva lepší a v čem je horší. No, takže hypermarket Eva, to je hrozně levný, jsou to šunty, ksindly, strašně schnilý potraviny. A já vám ukážu tady příklad. To je z hypermarketu Eva a to je z normálního hypermarketu. Takže já bych doporučovala spíš asi to druhý, ale to moje si kupujte, já potřebuji vydělávat. Tak ano, a teď nám prosím řekněte nějaký slogan, který se hodí na váš supermarket. Slogan. Eva žije, vy chcípnete z jejich potravy. A teď se prosím rozlučte a pozvěte své návštěvníky do vašeho hypermarketu. No, prosím vás, zvu, přijďte, je to nezapomenutelný zážitek vidět ty prohnilý masa a otevřený potraviny, skvaslý mlíka a tak všechno. Je to něco jako muzeum, je to starodávný a dobrý, je to... Přijďte, nezahálíte nikde. Nic. Tak a to je konec našeho pořadu Krkavec. Naschledanou.